Prima FTV. Velký neúspěch, tak začínají hodnotit hledání jednoho z největších pokladů všech dob. Nacistický vlak plný zlata. Ten se měl nacházet jen kousek od českých hranic. A zatímco hledači pokladů smutní, místní obyvatelé se radují. Zlatou horečku na jihu Polska vám teď ukáže Jaroslav Mareš. Nenápadná ulice na periferii Wolbrzychu poutá pozornost už celý rok. Bagry a nakladače teď sledují desítky televizních štábů z celého světa. Rozebíráme celý násep. Teď postupujeme podle pokynů archeoložky, protože dosud jsme postupovali trochu chaoticky. Tisková konference je tu třikrát denně. Hledači jsou ale čím dál tím unavenější a zdá se, že i zklamanější. Co budeme dělat dál? Teď máme spoustu práce na výkopu číslo 3. Naděje umírá poslední a tady ve Wolbrzychu ještě neumřela. Skepse ale propuká i mezi samotnými hledači. Zlatý vlak ujel ještě dřív, než začali kopat. Na místo snu jim teď zbývá jen lahev vodky. Počáteční nabídky exkluzivních míst k natáčení za horentní sumy jsou ale ty tam. Členka skupiny hledačů dokonce sama obchází novináře s aktuálními fotografiemi a informacemi. Teď procházíme s georadarem místo, kde by měla být první kolej. Zlatý vlak je ale poklad už teď. Wolbrzych a jeho okolí za poslední rok navštívilo o pětinu víc turistů. Horečka je veliká. Už dneska se neříká na ulici Učňovské, ale u Zlatého vlaku. Prodávat med u finančního úřadu nebylo velké terno. Teď už ano. Jak to vidím já, kdybyste u mě koupili 10 sklenic, tak by to bylo úplně nejlepší. Dvě sondy ze 4 už nevyšly. Jen ať vlak hledají ještě chvíli, přejí si místní podnikatelé a hledači jim zatím dělají radost. Není hotovo, protože se stále kope. Je tady trochu víc materiálu, než čekali. A nejde jen o zlatý med. Zlaté nabídky tu najdete i v cukrárnách a vlastně na každém kroku. Zatím se sice ještě nenašlo vůbec nic, ale v místní hospodě si už můžete dát pivo Zlatý vlak. A jeden Zlatý vlak dokonce přijel i do automyčky. Jaroslav Mareš, Prima FTV.